Takže čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude expouzové a ještě normální video dohromady. Protože já jsem narazil na YouTube účet jednoho mého kamaráda v Robloxu. Není Čech, ale je to nějaký Angličan nebo nějaký blbeček, prostě chápete, ne? OK. Ach jo, takže tady je, no, blá, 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 blá. Takhle jsme, ne? Doufám, že mě nenajde. A takhle vypadá, je to ještě větší tlustěk než já. Tady vypadá jako Číňan, normálně, Číňan. A ještě se chválí tím, že má 4 miliony v nějak... Jdeme se koukat na jeho video. To je takový boreček, já už se mám normálně v plánu i nainstalovat nějaký screen recorder na mém noťase a potom natáčet Roblox. Ale já už ani nemám chuť, protože tohle katastrofa. Jo, rapiču. Ježišmarja, ne, to snad není možné, no. Ne, protože takhle křičím, to je jedno. Počkej, to není jedno, protože má mámka stejně bude potom mě bude ptát. Teleport challenge. Oni takhle velký, ještě větší než já, ale je totální tlustoprt. What the fuck? To bych já udělal lepší TikTok než tohle. No, takže já už můžu ukazovat mé TikToky. Jo, já ukážu mé TikToky ještě. Já už se cítím úplně normálně. Dobré ráno, čuráci! Rovnou jsem se málem zasmál. To je parádní. I když to mám... Are you from Russia? Oh no, I'm from England, America! Jo, tohle je zvuk, který jsem hledal. Tohle je boží zvuk. Boží zvuk. Uložit, no výborně, na tohle udám TikTok. Are you from Russia? Oh no, I'm from England, America! Who's your president? Michael Jordan! No, Michael Jordan. Are you from Russia? I'm gonna show you. Oh, don't get wrecked. Takže expouzovací část videa je u konce. Ale neposílejte mu nějaké prostě hate komentáře, jo. Ať prostě, no v češtině samozřejmě ne, ani v angličtině, ať se o mě třeba nedozví ještě. No, takže tady už jsou mé TikTok videa, lepší to ani být nemůže. Takže jste připravení. 3, 2, 1. When I met you in the summer. Tohle video jsem točil rovnou v březnu, v březnu, kdy bylo ještě 10 hodin večer, no paráda. O 2 dny později, tenhle TikTok se vydal. Nejvíc lajků ze všech mých TikToků, jo. Pizza hudba číslo 1. Žádný koment ani ne. O 2 měsíce později. Cože, počkej, jak jsem smazal? Tam to jedno, nebo mě to TikTok smazal? Ahoj. To mě TikTok smazal, kámo. TikTok mě smazal videa. No takže. Tohle video vyšlo tak o měsíc později, nebo o 2 měsíce. Oj. No tak pověsil si ten obraz nebo ne? Děti jsou zhulený, si představ.
to byly detaily. Who's that sexy thing I see your... Ale určitě na mém mobilu máme v zařízení ještě ty další TikToky, takže jo. What the fuck? Oh my god. Sorry, no, I'm ugly. Doba, kdy jsem měl náramek. Teďka už jsem bez náramku, protože náramek jsem mě podělal v Turecku, no spíš na dovolené. Kvůli tomu, že jsem si jel velmi rychlý tobogán a najednou mě do toho displeje vletěla nějaká bílá potvora a zničil celý ten displej a potom se ani nechtěl nabít. Takže teďka jenom čekám na mé narozky, až dostanu nový náramek za 13 000. Oh, what the hell? He's having fun, isn't he? Well, I'm glad someone... I just took a DNA test, turns out I'm 100% man! Ježišmarja, ta má patka je úplně krátká, ještě ty mé vlasy další. Jako, teďka je má taky krátká. Můžu se na něco zeptat? To je duet, to je. Jo, Nintendo a míte nějaká potvora, nějaká mrcha jedna, která si chce dovolovat na někoho, kdo je asi větší a ještě silnější. Jako už teďka ani nerostl jako raketa, bohužel. No a snažím se zvedat čínky 1 kilové každý den. Jo, to mě TikTok všechno smazal. Jdeme radši pryč. Ve chvíli, když jsem si to uvědomil... Mám vytáhnout to Jdeme na další, no. Jeden koment. Náš spolužák Roman, ten mě dával komenty, jo. Jednoho dne mě dal komenty na 2 videa. Jeden byl hejtovací a druhý byl divný, takový typ. A já jsem mu odpověděl na ty 2 typy. U toho prvního to nejdřív skončilo, toho hejtového, ale toho divného jsme se začali hádat a potom jsem odpověděl, to já už by modré přijde, že si ťuklí, no, takhle to dopadlo, tak já doufám, že se na mě naštve ve škole, bude mě prostě bouchat normálně kung fu, ježišmar, takhle. Můj Roblox panáček teďka, jo. Můj Roblox panáček. Takže teďka můžu natáčet. Ale na tom, tohle je ten koment, jo. Já jsem to napsal, vzpomínáte se na tuhle legendu. Já jsem myslel tu písničku, ale Roman tam to je jako tebe, no. To je ještě na vysvědčení. Ty vole, to je... Vypil jsem samo a bolí mě bříško! Life is a one... Ježišmarja, si ráný žádný. Další legenda. Prdeláč, to je můj účes, jo. Thinking creatively, so take a look at my hair. To jsem vážně natáčel v pyžámu a já mám pyžamě. A takovéhle je mé pyžamo. I use my hair to express To myself. bude dlouhé jak prase. I use my hair to express myself. Welcome back everyone. Aujourd'hui nous allons Tohle apprendre video nějak vybouchlo, jo. Hned při lajky. sur le langage français. What do you mean? Justin Bieber, no. Tohle je děkování za 100 lajků, prostě srdcí. TikToku. To ještě více těch srdcí, to mám větší počet srdcí na TikToku, než počet lajků na YouTube. To je vážně divné. By tam byly dislikey, tak bych měl tak 1 až 4. Počkej, tohle je nejlepší video, já jsem zapomněl. Potom tam byl uchylný face, normálně. Sakra, teka tam byl. No deprese a teďka já, no, ještě letní video. Tady je nový žasiší přes ve straně, si nechápu, protože jsem ho natočil. No natočil jsem ho s taťkou, ještě mám záznam. Tohle je rovnou v pokoji, jsem točil tenhle TikTok.
A tady je video, jak už mám konečně jeden Robux na Robloxu. No a to jsem viděl jenom za to, že si někdo koupil nějakou věc. Ryb mé náramky, no. Ještě zmíníme prděláče. A 2 lajky. To jsou nějaké fotky prostě z dovolené. Třeba tohle je z hořící zmrzlina. Místní specialita. Byl to takový piškot, který měl různé příchutě zmrzliny, různé prostě zmrzliny. Třeba karamelovou, vanilkovou, jahodovou a tedy. Potom takhle v pokoji jsme došli a najednou klízečka, protože jsme si mohli vybrat, jestli nám můžou klízet tak tohle. Tohle má poslední snídaně, tam bychom si totiž mohli vybrat. Jako samozřejmě ne, že tam byly normálně McDonald's, Mekáče, KFCčka, ježišmarja, tohle video je tak dlouhé. No ale byly tam třeba ryby, párky a tedy třeba i hranolky na snídani. Kdo by sakramensky nechtěl hranolky na snídani, já jsem si je dal. Akorát 2krát jsem si je nedal. Jedenkrát to bylo, že jsem si dal vajíčko a potom brambory s párkem. Tady je malý dezert, prostě nebo poslední, já už vážně nevím. Prostě k večeři, takovéhle měli dezerty na oběd i k večeři. No, tady jsou další dezerty, protože já to ukazuju, doufám, že tady nebude nějaký úchyl, který si mě bude ptát na adresu a teda. No, takže dezerty, tady nějak, ten zelený je divný, no byl divný, chutná jako banán, tenhle měl fíky, ten byl hnusný, ten, který měl karamel a banán, a ten bílý byl úžasný, to byla kokosová delikatesa. A tady je výhlídka na moře z největšího patra na tobogánech, dospěláckých. Tady jsou dětské, co vidíte. Fialový byl ten druhý nejrychlejší v tom dětském. Zatímco tenhle oranžový divný dokázal zabolet jak něco. Byl jako rychlý, ale prostě najednou švác, letěl jsem ležela najednou švác, zabolí mě záda. A na konci prostě švác do vody. A já jsem si jenom říkal v hlavě, why you bully me? No, ještě mám více fotek. No, takže tohle bude všechno, z nějakého důvodu jsem zastavil, ale to bude pro dnešní video, já se s vámi rozlučím a čus. Ano, více než 10 minut na tomhle videu je.